Poklidně vyhlížející budova Ústavu pro péči o matku a dítě vůbec nenaznačuje, k jak velkým změnám zde stále dochází. Historická budova bohužel není nafukovací a stavební změny se mohou provádět pouze ve stávajícím prostoru a za dohledu památkové péče. Úpravy se tentokrát dotknou 5. nadzemního podlaží pavilonu B, kde má vzniknout přestavbou zcela nový interiér pro výzkumné laboratoře molekulární biologie a patologie buňky. 5. patro, které je umístěno pod střechou, dříve sloužilo zčásti jako kanceláře a pomocné laboratoře. Celý prostor již dávno přestal splňovat požadavky na běžný provoz, hlavně z důvodu špatné tepelné izolace a původních rozvodů energií. Aby zde mohl začít provoz moderního výzkumného pracoviště, je nutné přistoupit ke kompletní stavební rekonstrukci. Podle zadaných požadavků stavební dokumentaci celého patra vypracovala společnost D+, která za 25 let své existence nasbírala bohaté zkušenosti s rekonstrukcemi historických budov. Některé příčky je nutné odstranit, jiné přesunout, aby vznikl nový požadovaný prostor pro laboratorní přístroje, počítače a mrazící boxy. Pokusíme se obrazově zachytit postupné stavební změny až do předání hotové stavby a uvedení biologických laboratoří do provozu. Celá rekonstrukce 5. patra proběhne ve 3 fázích. V první fázi dochází nejprve k vystěhování nevyhovujícího nábytku, starých lednic a vytrhání původní podlahové krytiny. Následně je nezbytné vybourat staré příčky a podhledy, které jsou zatapleny škvárou ještě z doby výstavby pražského sanatoria. Stávající elektrické rozvody jsou sice novějšího data, ale dnes by již nevyhověly současným normám a ani požadavkům moderních pracovišť. Datové rozvody zde zcela chybí. Vodovodní a odpadové přípojky je nutné zřídit tam, kde to vyžadují provozní podmínky moderních biologických laboratoří. Po vyčištění a úpravě staveniště je ve druhé fázi nutné nově zateplit celý podkrovní prostor 5. patra. Podle projektové dokumentace je celý prostor rozdělen sádrokartonovými příčkami na jednotlivá pracoviště a zázemí. Nová zesílená elektroinstalace a datové rozvody se ukládají do míst, kde budou instalovány mrazicí a laboratorní boxy, počítače a měřicí přístroje. Místa, kam se umístí nerezové mycí dřezy, jsou obkládána keramickými dlaždicemi s moderní barevnou úpravou. Do původních okenních otvorů jsou znovu usazována nově vyrobená okna. Na vodovodní a odpadní rozvody jsou připojovány mycí dřezy, které jsou nutné v každé laboratoři. Do míst, kde zanedlouho budou fungovat laboratorní přístroje, jsou osazovány a popisovány krytky zásuvek elektroinstalace a datových sítí. Na vystěrkovanou podlahu je pokládána vinylová podlahová krytina s antistatickou úpravou. Do místností a laboratoří jsou instalovány klimatizační jednotky, aby odváděly teplo vznikající činností přístrojů a udržovaly stálé klima potřebné pro práci biologických laboratoří. Po ukončení všech stavebních prací je nutné všechny místnosti vymalovat a uklidit. A začíná 3. fáze projektu. Laboratoře a i ostatní místnosti jsou nejprve vybaveny novým, na míru vyrobeným nábytkem. Z několika provizorních prostorů, kde laboratoře v Ústavu pro péči o matku a dítě dosud fungovaly, se následně přemístí veškeré přístroje a laboratorní zařízení do nově zrekonstruovaných místností. Je však potřeba přestěhovat také biologický materiál, dosud umístěný v lednicích a mrazicích boxech. Ty musí po přestěhování několik hodin stát, než je možné je opět zapnout. Proto byly zapůjčeny jiné mrazící boxy, které po dobu stěhování chrání biologický materiál před zkázou.
Teď je již čas na zprovoznění laminárních boxů, počítačů, laboratorních přístrojů mrazicích boxů a uložení veškeré vědecké dokumentace do regálů. Nově vzniklé výzkumné pracoviště molekulární biologie a patologie buňky v Ústavu pro péči o matku a dítě přináší sebou možnost přímého propojení výzkumu s klinickou praxí. Jak se tato spolupráce bude rozvíjet a jaké možnosti umístění tohoto pracoviště přímo v ústavu má, jsme se zeptali vedoucí oddělení paní profesorky Ilony Hromadníkové. Oddělení molekulární biologie a patologie buňky působí jako výzkumné pracoviště na 3. lékařské fakultě Univerzity Karlovy již od roku 2007. V roce 2015 bylo oddělení molekulární biologie a patologie buňky přestěhováno do prostor Ústavu pro péči o matku a dítě a získalo status společného pracoviště 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Ústavu pro péči o matku a dítě. Zároveň byla zahájena rekonstrukce prostor, do kterých jsme se nyní přestěhovali a kterých se právě nacházíme. Oddělení molekulární biologie a patologie buňky je součástí Centra prenatální diagnostiky v Ústavu pro péči o matku a dítě. Prenatální diagnostika zahrnuje vyšetřovací postupy směřující k vyhledávání vrozených vývojových vad a patologických stavů plodu. Naše oddělení se zaměřuje na takzvanou neinvazivní prenatální diagnostiku. Věnujeme se vývoji neinvazivních metod založených na bázi přítomnosti nukleových kyselin placentárního původu v cirkulaci těhotných žen. Naše pracoviště ve spolupráci s gynekology, genetiky a porodníky postupně zavedlo do rutinní klinické praxe několik neinvazivních metod, které je možné provést z pouhého odběru periférní žilní krve matky a které poskytují stejnou genetickou informaci o plodu jako invazivní vyšetření prenatální diagnostiky, biopsie choriových krků, amniocentéza či kordocentéza. Můžete nám, paní profesorko, konkrétně říci, o jaké metody neinvazivní prenatální diagnostiky se jedná? Jedná se o neinvazivní metodu určení pohlaví plodu, která je indikována u těhotných žen s rizikem X vázaných onemocnění a kongenitální adrenální hyperplázie u plodu. Dále nabízíme neinvazivní metodu RHD genotypizace plodu, která u aloimunizovaných těhotenství s přítomností anti-D protilátek určí, zdali je těhotenství ohroženo rozvojem fetální erytroblastózy anebo hemolytického onemocnění novorozence či nikoliv. Neinvazivní metodu RHD genotypizace plodu je možné využít i v případě rozhodování o podání anti-D profilaxe v průběhu těhotenství, neboť u RHD negativních těhotných žen s RHD negativním plodem není nutné profilaktické podávání anti-D imunoglobulínu. Také nabízíme neinvazivní vyšetření RHC genotypu plodu aloimunizovaným těhotným ženám s přítomností anti-C a anti-E aloprotilátek pro včasné odhalení rizika rozvoje fetální erytroblastózy a hemolytického onemocnění novorozence. Oddělení molekulární biologie a patologie buňky se také zaměřuje na vývoj neinvazivních metod časné predikce komplikací, jako je preeklampsie a fetální růstová retardace. Optimální stav je implementace co nejspolehlivějších biomarkerů, které reflektují aktuální funkční stav placenty do prvotrimestrálního screeningu mezi 10. a 13. týdnem gravidity, aby mohly být ženy s potenciálně rizikovým těhotenstvím dispenzarizovány v prenatálních centrech, které nabízejí komplexní péči o matku a novorozence s nízkou porodní hmotností. Zatím se nám podařilo identifikovat molekulárně genetické biomarkery, takzvané placentárně specifické mikroRNA, jejichž hladiny jsou významně zvýšeny v prvním trimestru gravidity v periférní krvi u matek, u kterých se později v průběhu těhotenství objeví gestační hypertenze. Podobným způsobem se snažíme nalézt i vhodné biomarkery pro ostatní závažné těhotenské komplikace, jako je preeklampsie a fetální růstová restrikce. Také jsme zjistili, že nukleové kyseliny placentárního původu, které cirkulují v cirkulaci těhotných žen, lze využít i ke sledování a monitoringu gestační trofoblastické nemoci, což je velmi cenné,
neboť u tohoto onemocnění je využíván k diagnostice a monitorování průběhu onemocnění pouze jeden jediný marker, a tím je lidský chorionový gonadotropin. Naše činnost začíná prenatálním sledováním matek s těhotenskými komplikacemi, ale také pokračuje postpartum sledováním vlivu těhotenských komplikací na zdraví matky a jejich dětí. Souvislost mezi hypertenzí v těhotenství a pozdějším výskytem kardiovaskulárních chorob a cévních mozkových příhod dobře dokumentuje celá řada klinických studií. Hypertenze v těhotenství může vyvolat dlouhodobé metabolické a vaskulární změny, jež zvyšují celkové riziko následného rozvoje kardiovaskulárních chorob a cévních mozkových příhod. Proto jsme pro naše pacientky, u kterých se vyskytly závažné těhotenské komplikace, a pro jejich děti, narozené z takto komplikovaného průběhu těhotenství, připravili preventivní kardiovaskulární screeningový program, který byl v letošním roce podpořen Agenturou pro zdravotnický výzkum České republiky. Součástí preventivního screeningového programu je provedení standardních vyšetření určujících míru kardiovaskulárního rizika. Nově vyšetřujeme i molekulárně biologické markery mikroRNA, jenž se podílejí na regulaci exprese genů zapojených v kardiovaskulárním systému. Sledujeme změny exprese kardiovaskulárních mikroRNA v periférní žilní krvi těhotných žen, dále v placentě a v pupečníkové krvi v průběhu porodu a s odstupem času také u matek postpartum. Rovněž vyšetřujeme expresní profil kardiovaskulárních mikroRNA v periférní žilní krvi u dětí narozených z těhotenství s komplikovaným průběhem. Tento vyšetřovací postup je zcela unikátní a měl by poukázat na to, u kterých dětí je kardiovaskulární riziko epigeneticky podmíněno již z prenatálního období a u kterých dětí nikoliv. Také bychom měli získat odpověď na otázku, u kterých matek epigenetické změny vzniklé v souvislosti s komplikovaným průběhem těhotenství mohou přispět k rozvoji kardiovaskulárního onemocnění s odstupem času po porodu. Zásadní je pro nás včasné rozpoznání případného rizika a prevence následného rozvoje kardiovaskulárních onemocnění u matek a dětí narozených z komplikovaného průběhu těhotenství. Celý proces začíná odběrem periferní žilní krve těhotným matkám a předáním tohoto biologického materiálu do nově otevřeného oddělení molekulární biologie a patologie buňky, kde se krev zpracovává a vyhodnocuje. Periferní žilní krev těhotné matky se získává v ambulancích, odběrových místech nebo na operačních sálech. Odebrané krevní vzorky se zpracovávají rutinním způsobem a následně je z nich separována nukleová kyselina. Část odebrané periferní žilní krve nastávající matky se pipetou přenese do plastových mikroskumavek v laminárním boxu BioAura Mini, kde se k biologickému materiálu přidá lizační roztok, který narušuje strukturu červených krvinek. Krví naplněné mikroskumavky se uloží a zajistí v centrifuze, kde se rotací po dobu 10 minut oddělí krevní plazma od sedimentovaných erytrocytů, trombocytů a leukocytů. Dále se již pracuje pouze se vzorky plazmy. Z oddělené části plazmy se izolují nukleové kyseliny, buď DNA nebo RNA. V případě našich současných studií se dále zpracovává vzorek RNA tak, aby bylo možné lépe detekovat krátké mikroRNA. Vzorek se tedy zbavuje dlouhých sekvencí RNA. Izolace nukleových kyselin se může provádět i vakuovým systémem, tedy s využitím potlakového přístroje. Ve vedlejší laboratoři jsou umístěny přístroje pro molekulární biologický výzkum, které se zde využívají pro účely neinvazivní prenatální diagnostiky a řešení vědecko-výzkumných projektů.
Spektrofotometr nanodrop 1000 umožňuje měření koncentrace nukleových kyselin v dodaném vzorku. Získané nukleové kyseliny se v této laboratoři pipetují se speciální reakční směsí do stripů nebo do 96 jamkové desky. Ta se pak umístí do přístroje 7500 Real-Time PCR, který automaticky provede analýzu jednotlivých částí molekulárního řetězce. Grafické vyhodnocení se objeví na obrazovce počítače v grafické nebo numerické podobě. Tento výsledek lze exportovat do formátu PowerPoint či JPEGu. A protože se nacházíme na výzkumném pracovišti, nepracuje se zde pouze s krví, ale přicházejí sem také vzorky tkání. Veškerý tento biologický materiál se nejprve analyzuje a vybrané vzorky jsou následně zamrazovány pro pozdější využití ve vědecko-výzkumných projektech. K uchovávání těchto vzorků slouží výkonná mrazící technika, schopná zmrazit vzorky od minus 20 až do minus 80 stupňů Celsia. Nově vybudovaná laboratoř molekulární biologie a patologie buňky, která je umístěna v budově Ústavu pro péči o matku a dítě, je určena především pro vědecký výzkum. Nové poznatky jsou pak publikovány v odborné literatuře u nás i v zahraničí. Cílem tohoto oddělení je provádění vědecké činnosti, ale i pomáhat Ústavu pro péči o matku a dítě v zajišťování prenatální diagnostiky při vyhledávání vrozených vad plodu, aby budoucí matka nemusela podstupovat invazivní procedury. Veškerá vyšetření se tak řeší pouze neinvazivní metodou, která je kvalitní, rychlá a pro pacientku hlavně bezpečná a bezbolestná.